Dobré odpoledne. Já sem pozvu první přednášející z posledního bloku, kterou je Míša Losekot, která má pro vás nachystanou prezentaci s názvem Silk and Love Share v Čechách aneb buďte každý den o něco lepší. Já jsem si googlila informace o všech přednášejících a o Míše se mi toho podařilo najít nejvíc, a to proto, že píše svůj vlastní blog, který se jmenuje Růžová panda, a mimo jiné jsem se tam dočetla, že Míša nemá doma televizi ani žehličku, nechodí doma v domácím oblečení, ani se nezouvá, úklid buď deleguje a ubytovává doma couchsurfaře, což mi přišlo velmi sympatické. A ještě bych tady přečetla jeden citát, doufám, že je teda Míša jeho autorkou. Říká, že kreativita ožívá po malých krůčkách, fantazie ožívá po několika metrech, svoboda po prvním maratonu. Míša Losekot. Ahoj, tak já jsem Míša Losekot a znáte mě někdo ze sociálních sítí? To je úplně super, protože lidi, co mě znají ze sociálních sítí, tak se mě klasicky ptají, a jak se jako fakt jmenuješ? Tak já se tak jako fakt jmenuju. A Losekot je fakt moje příjmení a Michelle mám kvůli couchsurfařům, že pro ně je Míša jako Mickey, a Mickey jako Mickey Mouse, a tak Michelle je pro ně daleko lepší. A tu prezentaci mi někdo zapne, nebo... Já to jako klidně dám z patra, ale ta prezoška by byla lepší. Je na takový dřevěný flešce, tady na tý. Tak vám zatím řeknu vtip, ne? Ale já žádný neznám. Tak jo, já bych chtěla třeba poprosit, je tady někdo z Red Bullu? Ne, já jakože, já když jsem se koukala na svoje přednášky online, tak všechny začínám, že taky držím ten Red Bull a začínám přednášet, takže vždycky dělám nos předtím ty přednášky. Takže kdyby tady někdo byl, takže by mi třeba za to mohli platit, jakože to je jako marketing vlastně, že je fakt jako potřebuju k životu. Jo, super. A taky super. Skvělý. Znáte nějaký Skillshareový projekty? Děkuju. A ještě někdo něco? Vůbec ní, jak se takhle nevzděláváte. Skvělý. Jo, třeba TED. A já myslím někde, kde si můžeš vzít kurz a dělat si něco jako školu, ale... No, nahoře. Jo, super. Coursera je skvělá, jinak nic. Dobrý. Tak já jsem na knihovnickém barcampu a vůbec to nebude o knížkách. Což je taky naprosto skvělý. A já jinak pracuji v knihkupectví, tak vám pak nakonec dám nějaký tipy z knihkupectví, ale tohle celý bude jenom o tom, jak se můžete vzdělávat, učit a jak si myslím, že by to bylo skvělý zakomponovat do knihoven. Mohli byste mi odpovědět na tuhle otázku? Jakou vášeň jste se naučili ve škole? Co je něco, co teď fakt milujete dělat a oni vám to vnukli ve škole? Prokrastinace, skvělý. Nějakou jinou vášeň než prokrastinaci? Alkohol, skvělý. Tak to máme alkohol a prokrastinaci. Dobrý, a něco seberozvojového? Piškvorky, super. Dobře, ještě něco vymyslíme? Tobě vůbec nebudu vyvolávat, Kreslení ve výtvarce, jo. Já jsem nad tím právě strašně přemýšlela, co jsem se jako naučila ve škole. A já jsem se tam jako naučila psát a počítat, ale z těch vášní, které mám teď, tak mi vlastně škola nedala skoro nic. A myslím si, že to je kvůli tomu, že jsme si změnili ten systém vzdělávání, že kdysi byla ta vesnice a tam jsme se učili jeden od druhého a učili jsme se takové ty praktické věci pro život. A pak se založili školy, což je strašně super, protože díky nim se vzdělává většina národa a všichni umíme psát a počítat.
Ale úplně z toho vymizelo to, že já jsem něčem strašně dobrý a tobě to budu předávat. Už to tam jako není. A pro dobro většiny se do nás cpe strašně nepraktických věcí, jakože šplhat a skákat přes kozu. Je vám k něčemu, že umíte skákat přes kozu? Jo? K čemu? Jo, na výmuly. No, nebo do manželství je to prej taky dobrý, ale jakože jinak nevím, no. A mě právě napadlo, že se z toho vzdělání úplně jakože zmizela ta vášeň. Že k ničemu, co jsme se naučili ve škole, tu vášeň prostě nemáme. Já jsem přemýšlela, když jsem dělala tu prezentaci, který lidi ovlivnili v životě nejvíc mě a který mě dodali do života vášně. To úplně vlevo nahoře je moje babička, když jde na maškarní. Ona mě naučila vařit. To ve prostřed jsou moje rodiče a ty mě vychovali k lásce k hudbě. Pak tam máte moji druhou babičku, která mě naučila zahradničit. To je jakože skvělá věc. Úplně dole poznáte někdo, kdo je se mnou na obrázku? Dole vlevo? Je to spisovatelka česká. Skvělý. To je Radka Denemarková, to je člověk, který mě naučil psát. To uprostřed jsem já, když jsem byla au pair, kdy v Holandsku mají systém, že první tři nebo první čtyři dny po porodu dostanete od státu midwife, jakože porodní asistentku, a ona vás komplet naučí, jak se o toho prcka starat. A když jsem byla au pair, tak to učila mě. A to úplně dole vpravo, tak to je můj bývalý manžel, který mě naučil management a nějaké jakože self-disciplínu a takové věci. Ale já jsem vlastně nikoho nepotkala jakože ve vzdělávacím systému a ty vášně do mě vštěpili oni. A když se zamyslím nad tím, proč to tak bylo, tak to tak bylo, protože oni nejsou profíci, ani jeden z nich v tom, co na mě přenesli, ale mají to strašně rádi, je to jejich životní vášeň. A já si právě myslím, že v povinnosti ta vášeň nikdy nebude, že moderní vzdělávání už není o diplomech a o vysokých školách, ale o tom, v čem jste dobrý. A to prostě v té škole většinou na střední a na základce nezískáte. A tak jsem hledala. Hledala jsem projekty, které by mě mohly rozvíjet, které by mi s tou vášní pomohly, ale já jsem jako nic nenašla. Našla jsem pár vysokých škol, dobrý, ale 4 roky studia je na mě moc dlouho. Já teda moji školu studuju už 6. rokem, to jsem v tom strašně úspěšná, ale jinak nic jiného není. Našla jsem pár internetových projektů. Tohle je jitsi.com, což je projekt, na který se můžete přihlásit na kurzy, jsou orientovaný na města, v těch městech si najdete lidi, který zajímá úplně to samý a nevím, uděláte kroužek grilování nebo lov velryb nebo úplně cokoliv vás napadne. Tohle je Coursera, to, co tamhle jmenoval kolega nahoře. Znáte někdo Courseru ještě? Děláte někdo kurzy na Courseře? Jaký to je? Wow, to jsi to teď rozvedl docela hezky. Já ti dám mikrofon, jo? No tak já jsem si tam třeba doplňoval vzdělání, když jsem potřeboval něco o statistice a naše škola to neučí, nevypisuje, nedělá a tak dále. Je to systém, kde se sdílejí kurzy ze světových univerzit, to znamená, že se tam můžete zadarmo zapsat a pak můžete brát kurzy třeba na Stanfordu. Původně to byly vlastně jenom záznamy přednášek, teď už vám ty práce i hodnotěj a chovají se k vám vyloženě, jako kdybyste ten kurz opravdu brali. Dalo by se to přirovnat k tomu českému dálkovému vzdělávání. Až na to, že tam teda učí výrazně kvalitnější lidi povětšinou. Ještě ty jsi říkala, že taky bereš kurzy na Courseře? No, nejsem si jistá, jestli na tomhle, ale v rámci nějakého jiného systému podporu. Myslím, že je tam open science, akorát, že to je Vy asi neslyšíte, co? Jo. Můžete řvát. Tak já dělám kurz, nebo snažím se dělat kurz v rámci peer-to-peer university, což je taky platforma Open Science a je to teda zrovna třeba tady to není tak jakoby striktní, musíte odevzdat úkol elektronicky do toho a toho, ale že člověk si něco načte, pak o tom blogne a v rámci té komunity těch studentů si to ty lidi hodnotí a hodnotí to i nějaký jakoby garanti toho kurzu. Já jsem díky Courseře zjistila, že jako stárnu, protože vždycky to bylo, hej, půjdem večer do hospody a teď to jako,
já nemůžu, já mám kurz na Korseře a musím odevzdat domácí úkol. Takže v mém okolí to dělá strašně lidí a jsou tam fakt kurzy z celosvětových univerzit, je to všechno zdarma. Přihlásíte se na kurz, tam si zapíšete nějaký deadliney, nějaký závěrečný práce a máte kurz z Harvardu. Pak zájmové skupiny se taky vyskytují na couchsurfingu. Znáte couchsurfing? To je to, co tady mě uváděla kolegyně. Couchsurfing je platforma, na který cestují lidi po celém světě a cestují tak, že necestují po hotelích, ale přespávají u jiných lidí, kteří se v tom systému pohybují. Takže prakticky to vypadá tak, že k vám přijede domů, já nevím, Angličan a vy na 4 dny s ním sdílíte domácnost. A Couchsurfing má zájmové skupiny v každém městě, můžete chodit hrát poker spolu, můžete chodit, nevím, šachový zápasy pořádají, kurzy vaření, kurzy grilování a něco takového. No a pak je Skillshare. Znáte Skillshare? Kdo zná Skillshare, ruce nahoru? 2 lidi. Tak jo, Skillshare je taky platforma, která nabízí i sdílení vašich znalostí. Já když jsem našla Skillshare, tak jsem z toho byla strašně nadšená, že jsou lidi, kteří nejsou úplně profíci, ale mají vám co dát, mají vás co naučit. Vy se přihlásíte na kurz, všechno je to online a pak se offline někde sejdete a učíte se od toho druhého to, co umí on. Zároveň můžete být sám lektor, takže vy učíte, nevím, umíte skvěle vařit třeba, tak učíte vařit a nemusíte být kuchař. No a Skillshare našli rok zpátky 3 skvělí kluci a založili český Skillshare, a to je Naučme se. Je to naučmese.cz, což je pointa prezentace a to, co já vám chci prezentovat tady. Kluci tady nejsou, protože jeden je v Bangkoku, druhý je v Malaze a třetí je v Brně. Brno je strašně daleko, aby jsem dojel a odpřednášel to, takže to přednáším já. Já z Naučme se nemám vůbec co dočinění, krom toho, že jsem tam lektor a pomáhám jim s PR-kem a marketingem. Byl jste někdy někdo na nějakém kurzu Naučme se? 3 lidi, skvělý. Jaký to bylo? Dobrý to bylo, jo? Tak, pointa Naučme se je v tom, že nejste profesionál a chcete něco někoho naučit. Jo, já když se budu chtít naučit plíst, jo, nebo háčkovat, tak si to chci naučit od někoho, jehož to je vášeň a nemusí to být, jako nemůžete být profesionál v háčkování. Takže než abych si to učila od mojí babičky, která třeba nebude mít čas, tak se přihlásím na kurz. Takže nechci si to doma učit sám z nějakých self-help knížek, ani si nechci platit kurz za 10 tisíc, ale je to něco mezi. Je to něco, abych si vůbec vyzkoušela, jestli mě to bude bavit. Jo? Třeba zjistím, že neumím držet jehlice a kurz za 10 tisíc je asi úplně zbytečný. A tohle jsou ty 3 skvělí kluci. Modrý tričko je Adam Marčan, toho možná taky znáte ze sociálních sítí. Vpravo sedí Pepa Nevoral a za nima vykukuje Honza Tinka. Všichni jsou akční na Twitteru, na Facebooku, mají blogy a jsou to super kluci. Tak tyhle 3 založili Naučme se před rokem. Vzniklo to tak, že Adam s Pepou šli na Web Expo a tam si prostě řekli, že by bylo super přehodit Skillshareový projekt do Čech. Tohle jsou jejich, oni strašně rádi blogují o tom, jak je to super pracovat na dálku. Takže dost často fotí, teď se k ním přidala Alžbětka, která jim se stará o takovou tu praktickou stránku, jakože odpovídá na e-maily, vypisuje kurzy a dělá tu administrativu. Když se Naučme se před rokem spustilo, tak to mělo skvělý mediální výstupy, protože to bylo něco nového, lidi byli nadšení, bylo tam strašně nových kurzů, přihlasovali se a měli asi 1000 lidí na stránce ten den, kdy se to spustilo. Tohle jsou čísla, jak Naučme se vypadá teď. Je výdělečný, i když je to startup, tak je to výdělečný. Má 2200 přihlášek. Jo, 2200 lidí se přes Naučme se chce vzdělávat. 900 lidí na webu denně, mají 600 followerů a 1800 fanoušků. Takže když si je vyhledáte na sociálních sítích a stanete se fanouškama, tak kluci mě strašně pochválí. Tak, princip toho je, že každý se může naučit cokoliv a každý může učit cokoliv. Tady máte za mnou kategorie, které už tam jsou teď.
můžete je rozvinout dál, když si budete myslet, že umíte něco jiného z nějakého jiného oboru. Tohle jsou lektoři. Znáte někdo někoho z těch lektorů? No, koho? Pavla Trojánka, jo, Pavel Trojánek je taková výrazná osobnost. Tomáš Heisler, ještě znáte někoho? Jo, tak... Tak já vám je představím, tak to je Pavel Trojánek, Pavel Ovesný, Magda Kreslová, Tomáše Heislera bude znát asi nejvíc lidí, Daniel Gamrot a Markéta Borecká, to jsou nejúspěšnější lektoři Naučme se. Oni tam učí seberozvoj, punkový podnikání, copywriting a PR. Tomáš Heisler jede ve Svobodě v práci, takže učí takový ten seberozvoj a jiný přístup k práci. Markéta tam má školení, když se chcete někam přihlásit a nemáte dobrý CVčko, nevíte, jak vystupovat na pohovorech, tak takový ty jako rétorický schopnosti. A Pavel tam učí GTD, myšlenkový mapy. Vedle nich máte číslíčka, kolik už u nich bylo žáků. Rekordman je Pavel Ovesný, který je vždycky schopen za 2 dny vyprodat kurzy pro 50 lidí. Je to strašně populární. Má tam kurz punkový podnikání, což je přesně pro ty lidi, kteří chtějí být freelancři, ale neví jak. Takže tam přijdete, je tam skupina dalších 10 skvělých lidí, kteří jsou v něčem strašně dobrý, ale vůbec neví, jak to jako zúručit a pomáhají si tam spolu. Tohle jsou další lektoři. Ty mi přišli jako fajn, že učí strašně zábavné věci. Je tam sírová nakládačka. To znamená, že si zapíšete na kurz, kde se naučíte dělat profesionální nakládaný hermelín. Jakub Stejskal tam učí, jak hrát správně pokr, protože je to věda. Martin Dufek tam učí sítotisk. Koho tam ještě máme? Jaromír Horák, se mu říká Čajomír, on tam má školu čaje. A Jakub Šumanský, což je skvělý, protože to je člověk, který je PRista Seznamu, takže je velký zvíře v PR světě. A on vám tam vlastně za pár stovek vypráví, jak se to všechno dělá. Normální kurz od takového člověka by stál několik tisíc a v tom je Naučme se skvělý, že vás to vždycky bude stát prostě pár stovek, že průměrný kurz stojí nějakých 300 korun. Tohle je příklad kurzu, který tam teď jsou, takže vidíte, že to je od Jakubec, medovník, do nějakých profesních věcí jako PR-ko a marketing. Najdete tam opravdu úplně všechno. Tohle to jsou fotky z kurzu. To vlevo nahoře je můj kurz, já tam vedu tvůrčí psaní a couchsurfing. A to dole je třeba ta Markéta Borecká, to je kurz z její přednášky o pohovorech pracovních, kde ona tady tu skupinku lidí připravovala na pracovní pohovory, jeden na jednoho si to zkoušeli. Tak nahoře máte tu sírovou nakládačku, oni si všichni udělali jakože nakládaný hermelín. Vedle toho je další jídlo, učili se profesně dělat doma sushi z nějakých levnějších surovin. A třeba dole vpravo máte to punkový podnikání, kdy oni se fakt sejdou v čajovně, sednou si klídek, pohodička, vyprávějí si, jak to všechno správně dělat. Kluci, kromě toho, že pořádají kurzy a celý to zaštiťují a starají se o to, tak se starají i o to, aby bylo dobře lektorům, takže se s nima pravidelně scházejí, řeší s nima rozvoj těch kurzů, když si nejsou v něčem jistý, jak by měla vypadat nějaká synopse toho kurzu a takové věci a schází se po kavárnách, kde to spolu řeší. Takže máte podporu z Naučme se i jako lektor. Tohle je Petr Krejčík, to je náš rekordman jako účastník rekordman, protože on už teď byl asi na 16 kurzech. A jestli budete někdy lektor a vypíšete kurz, tak je úplně jistý, že tam Petr jakože do 2 dnů bude přihlášený. A on je úplně nejlepší, protože jemu Naučme se změnilo život v tom, že on se odhodlal, že půjde na freelance scénu, že se bude rozvíjet, že se bude zajímat o spoustu dalších věcí a že sám sebe najde tím, že si všechno vyzkouší a uvidí, co mu jde nejlíp. Byl u mě na kurzu tvůrčího psaní a já na kurzu tvůrčího psaní vždycky říkám, že by si lidi měli začít dělat věci jinak, nestereotypně, a že v moment, kdy začnete dělat věci jinak, tak přijdete na to, že vlastně věci úplně jinak chutnají, nebo že je to úplně jiný zážitek.
A Petra to tak nadchlo, že založil blog. Je to nestereo.cz. Skvělý blog, na ten se podívejte. A Petr tam dělá výzkumy, jak dělat věci jinak. Jo? Takže třeba jíte jogurt a vy ho nejíte od zhora, jakože odtrhnete víčko, ale odstřihnete spodek. Nebo třeba, že začnete doma používat jinak nádobí. To znamená, že si vezmete skleničku na víno a z té skleničky na víno sníte polívku. Jo, dáte si gulášovku do skleničky na víno. A my, když jsme měli ten kurz, tak kluci se, tam byla parta asi 4 kluků a oni se rozhodli ráno, že celý ten den bude nestereo. Takže když jsme šli na oběd, tak kluci si řekli, že si nebudou vybírat jídlo podle toho, co mají rádi, ale že řeknou servírce 4. jídlo na 5. stránce, od spoda to chci. A než jim to přinesli, tak si vymysleli druhou věc, že to sní nožem, že zkusí ten zážitek jako nejíst příborem. A pak se ten kurz protáhl asi do 8, protože jim přinesli špagety. A dost dlouho nám trvalo se z toho oběda jako vrátit. No pak večer zase vymysleli, že budou pít pivo v panácích. Tak večer nebyl dlouhý, protože když pijete pivo v panácích, tak vám to jakože zabere dost málo času. Tak to je Petr Krejčík, podívejte se na Nestereo. No a já bych chtěla, abyste se zamysleli, co můžete lidi naučit vy. Co je vaše životní vášeň? V čem jste lepší, než je soused vedle vás? Umím skvěle rybařit, umím upít skvělou vánočku. Vím, jak vystupovat před lidma. Vím, jak si šít oblečení. Skvěle ovládám svýho psa, jakože bez vodítka, elektrického obojku a prostě vím, jak se chovat ke psům. Každý z vás umí něco, co můžete druhýho naučit. Za mnou, když přišli Pepa Nevoral a Adam Marčan, ať jsem lektorem Naučme se, tak já jsem říkal, tyjo, ale já jakoby nic neumím prostě, že jo. Jakože fakt ne. A kluci říkali, ne, něco umíš. A já jsem tam začala dělat ten workshop tvůrčího psaní, jmenuje se to Umění slov. A naučila jsem se, že vím víc než lidi, co mi tam chodí na ty kurzy a mám jim co předávat. A vy určitě budete mít taky něco takového. No a když to spojím s knihovnama, tak i vy jako knihovna byste se mohli zamyslet nad tím, co můžete z Naučme se dělat. Můžete vypsat kurzy. Vy víte o knížkách a o vzdělávání daleko víc než já nebo kdokoliv jiný, kdo není z knihovnického prostředí. Momentálně kluci hledají někoho, kdo by vypsal kurz rychločtení. Umíte někdo rychlo číst? To je úplně fantastický. Teď je strašná poptávka po rychločtení a kluci nemají žádného správného lektora. Tak se přihlašte. Víte o tom, jak funguje knižní svět, jak fungují nakladatelství, jak fungují distribuce, co to vlastně obnáší vydat knížku. To jsou všechno informace, které my normální smrtelníci bychom si museli složitě vyhledávat. Vy můžete vypsat kurz, který bude hodinu, 2 hodiny, to je úplně jedno, nebo celodenní workshop a ty lidi o tom informovat, úplně jednoduše je to naučit. Krom toho, že si v prostředí, ve kterém pracujete, budujete image a nějaký osobní brand, tak budete mít strašně dobrý pocit z toho, že ty žáci se budou rozvíjet a budou díky vám dobrý. Pak mě ještě napadlo, že můžete skvěle vysvětlit nějaké vyhledávání. Jo? Já v těch vašich knihovnických katalozích doteďka neumím vyhledávat. Jako knihovna můžete mít kurz, jak to vlastně správně dělat. Můžete pořádat kurzy o literatuře obecně. Vy o tom víte strašně věcí ze školy a spoustu lidí o tom nemá ani šajn a má to zaevidovaný v hlavě pod takovýma těma čtenářskýma deníkama, což byla vždycky strašná nuda. No a pak, co můžete dělat a co by bylo úplně nejlepší, je, že můžete nabídnout prostory. Za prvý vám to přitáhne hodně nových lidí do knihovny a za druhý vám to tam bude žít. Ty kurzy jsou vždycky večer většinou po práci, na hoďku, na 2. Když je nebudete pořádat vy, nabídněte, Naučme se, že v těch prostorách můžou pořádat něco oni. A má to být na 45 minut, takže teď vám tu budu asi tančit, anebo vám můžu znovu říct nějaký vtip, anebo v první řadě budu mít určitě nějaký dotaz. Že? Ne, máte nějakou otázku k Naučme se, nebo k formě, jak spolu můžeme pracovat? Uh,
Mě by zajímalo, jak se liší Naučme se od toho zahraničního projektu, jestli tam třeba například něco, co tam kluci dodělali a co v podstatě v tom Skillshareu není. A jestli se to zatím nelíší, tak jaké jsou nějaké jako kdyby klasické nebo takové časté požadavky od uživatelů, nebo co si jako myslíte vy, že by se tam dalo ještě dodělat? Díky za dotaz. Od Skillshareu se to liší tak, že já si teda myslím, že Skillshare má i online učební kurzy a to Naučme se nemá. Naučme se stojí na nějakém principu, že důležitý je, aby se lidi setkávali, aby si vytvářeli networking na těch kurzech a aby i z toho kurzu přišel pak lektor na kurz nějakého svého žáka. Takže Naučme se je teď zatím jenom offline. Nějaký další dotaz? Plán, jak to rozvíjet, je zatím, že to bylo hodně pragocentrický. Teď se tam přidalo Brno, Ostrava a další města, takže pokud jste knihovna z nějakého dalšího, menšího města, tak bude super, že se to rozšíří o další města. Takže rozšířit to je určitě program a v momentě, kdy bude skvěle fungovat offline část, tak aby se začaly i online kurzy. Vlevo nahoře. Oh, ahoj. Já mám dotaz, co se učíte na Couchsurfingu? Co se učíme na Couchsurfingu? Co se učíme na Couchsurfingu? No, jste říkala, že učíte přímo Couchsurfing. Ne, já ho provozuji, jakože ubytovávám a používám ho jakože k cestování. Já jsem pochopil, že tam máte i kurz na to právě přímo. Ne? Jo, no jasně, já mám na Naučme se i jak začít s Couchsurfingem kurz. Jak začít? Jo, no. Stačí. Zodpovězeno, děkuji. Dobře. Ale to by se dalo skvěle natáhnout na těch 45 minut, kdybys mi to nechal doříct. Ne, já to mám, tady je to jenom kurz, jak začít s Couchsurfingem, protože se mě hodně lidí ptalo, jako jak to funguje a jestli vás nezabijou a nevykradou a neznásilní a tak. Tak já jsem, jako jak jsem byla unavená z toho, že jsem to každému svýmu kamarádovi vysvětlovala zvlášť, tak jsem prostě vypsala kurz. Hezky se tam sejde prostě pár desítek lidí a já jim to všechno jako vysvětlím a povím a je to takový spíš hodinový povídání než kurz. Nějaký další dotaz? Mě by zajímalo, jak by se dalo začít s tím Couchsurfingem. Nějaký tipy? No to začneš úplně jednoduše. To se půjdeš na naučmese.cz. A tam si vyhledáš takový skvělý kurz ode mě. To je náhodička, co? A na ten se přihlásíš a já ti to tam právě všechno povím. A to z tebe teď netřískám peníze, on je zdarma, jako, takže... Ale takže takhle začneš. Tak David je nešťastný, že se nic nedozvěděl, tak jestli jste ještě někdo nešťastný, tak se ptejte. Jasně, skvělý dotaz. Naučme se funguje tak, že vy si celou synopsi kurzu, přesně celý, jak by to mělo vypadat, i na vás. Když nevíte, tak kluci vám s tím pomůžou. Vymyslíte si i cenu. Jo, takže já bych měla znát cenu za svoje služby, řeknu klukům cenu, oni vám ji skrounou jenom v momentě, kdyby byla nějaká absolutně scestná. A 20% si bere Naučme se za organizaci, propagaci, všechny věci kolem a 80% vám přistane na účtu. Nějaký další dotaz? Já bych se chtěla zeptat, jak se jako zajišťuje kvalita těch kurzů, jestli se nejdřív proběhne nějaký zkušební kurz, aby tam prostě každý nedělal, že si myslí, že je v něčem dobrý a nakonec by vůbec dobrý nebyl. Tam to funguje skvěle, že jakmile řeknete lidem, aby si řekli cenu za to, co jako mají přednášet nebo učit, tak to je tak jako filtr, že oni by to jako dělali zadarmo a zadarmo si myslím, že by dělal každý úplně všechno. A jakmile řeknete, no tak to naceníme na 450, tak v nich jako hrkne a za 450 už by jako měli něco vědět a dodat nějakou kvalitu. Tak to je takový první filtr. A druhý, kluci všichni, když jsou v Praze, tak navštěvují ty kurzy, takže si to tak jakože zkouší a od lektora, který ho mají vyzkoušenýho, tak dostane takový jakože nálepku tam, že je to ověřený kurz a že je to skvělý. Ale vlastně skoro na všech kurzech byli. A krom toho máme toho Petra,
který chodí úplně všude. Takže ten by nám to jako určitě řekl, kdyby něco nefungovalo. Takže vlastně máme Petra. No, on je takový mystery customer, no. Tu otázku, co tady byla řečena před řečnicí. Ono je možné, že ty lidi třeba budou mít dost velký technický znalosti nebo znalosti v tom oboru, ale jakým způsobem vy poznáte, že to umí dobře předat, že tam bude ta didaktika? No, ono většinou, ještě na Naučme se to funguje tak, když si pak budete mít čas pobrouzdat na těch webovkách, že tam ty lektoři mají reference. To znamená, že každý účastník kurzu je nenásilnou formou nucen e-mailem, aby vypsal nějaký reference na toho lektora a vypisuje jak poznámku k lektorovi, tak poznámku ke kurzu. Takže se to tam takhle pěkně jako štosí a málo kdy, když je někdo jako fakt špatný, což se teda ještě nestalo, tak mu tam už nikdo jiný nepřijde, protože kluci to nefiltrujou, ty poznámečky. Ještě vás něco zajímá? Mě by strašně zajímalo, jestli vás jako knihovny napadá, jako jestli je to vůbec reálný, ta spolupráce s Naučme se. Jestli si to umíte představit. Já nevím, jako, jak funguje úplně jako reálně knihovna. Jestli je to jako možný vzít jednu místnost a všest tam vypsat kurz pro Naučme se, nebo pořádat sami jako knihovníci, co byste mohli těm lidem nabídnout. Je to reálný? Teď tak jako kejvete, ale že by to třeba někdo rozved, co? Ne? Super. Já jsem chtěl poznamenat, že jako na úplně knihovně, ale třeba jedna naše lektorka, kolegyně z Kisku, jako je lektorkou i na Naučme se. A co tam, co tam školí? Nějaký kreativní techniky, mentální mochy asi a takové věci. Takže už tam ta provazba malinká je. Jo, no, já si myslím, že jako knihovníci byste měli strašně šanci učit, že předtím to bylo jako, že právníci a doktoři a teď mi to přijde, že jsou ta vrstva národa, ta kasta, která ovlivňuje všechny, takže jsou knihovníci, že vy tím lidem dodáváte to, co jako mají číst. A u mě je to lékárník třeba, já jsem dost často v lékárně, takže to jsou takový dva druhy lidí, který mi fakt jako určují život. Ještě něco, co by vás napadlo? Co můžete dělat jako knihovny? I tebe mám ráda, ale to je... Já už jdu. Prosím vás, mohli byste se tady přihlásit, kdo jste vlastně z knihoven, tady na tom barcampu? Jo, mě by zajímalo, jak vlastně, nebo kdo z vás dostává od knihovny nějaké doporučení na to, co by měl číst? Protože já si myslím, že tohle to třeba ta knihovna teďka nedělá. Pro mě. A je to možný, že se v tom nepohybuju, protože já z knihoven nejsem. Tak kdo z vás si myslí, jestli můžete zvednout ruku, že dostává teda informace z knihovny o tom, co je jako zajímavý. Jestli opravdu ta role tam teda je, nebo se jenom o tom bavíme. Teoreticky. My jako zaměstnanci knihovny? Ne. Jestli prostě veřejnost dostává z knihovny teda tipy na to, co vlastně v čem by se měli vzdělávat, jestli opravdu teda se nějakým způsobem propagujou zajímavé věci. Že já třeba tohle ten pocit nemám, že nedostávám žádný takový newsletter. Jo. To je hodně široký pojem podle toho. Jako já jsem knihovny to dělají, ale... Doporučit někomu, co má číst, tak záleží, kdo to je, co potřebuje číst, jestli to je beletrie, nebo se vzdělává. Knihovny tohle to dělají. Jednotlivý knihovny, knihovníci jako celek, ať už je to prostřednictvím třeba Magnézie Litera, na kterém mají knihovníci svůj podíl, nebo žebříčkem nejpůjčovanějších knih, nebo tím, že to doporučí knihovnice za pultem, a nebo tím, že to doporučí jiný čtenář, který ty knihovně je. Tak to ti řekne knihovník, ne, jestli to dobře chápu, jakože vy radíte lidem normálně, ne, za pultama. Samo se to nestane.
Já bych ještě možná dodala k té vaší otázce, jak se chcete ptát knihovny, tak existuje služba Zeptej se knihovny a ta vám odpoví úplně na všechno. Zkuste si to najít na internetu. A to je tak skvěle propagovaná služba, že o ní nevím ani já. To je tak skvělý. Zeptej se knihovny. No, jmenuje se to ptejte se knihovny nebo ptej se knihovny. A i tak mimochodem tam byl nejzajímavější dotaz loňského roku zodpovězený tou knihovnou, tak byl dotaz, jaký vztah mezi sebou má Křemilek a Vochomůrka. A dotaz byl zodpovězen. Jo, a jaká je odpověď? Ano, nahoře dotaz. Jo, tak to bude pak. A jaká byla ta přednáška, Michel? No to je ta přednáška, na který se zhádali knihovníci na konci. Si budou všichni pamatovat, to je super. Ještě se na něco tak jako debatujte spolu. Ne, tak já vám teda poděkuju. Dotaz? Tak se zeptejte knihovny.cz. Ještě jednou. Jo. Tak nahoře hledaj vztah. Jo, tak já ti donesu mikrofon, počkej. Zdra, umlouvám, ono je to docela dlouhý. Takže text dotazu. Dobrý den, chtěla bych se zeptat, jestli byli Křemílek a Vochomurka bratři, nebo kamarádi, nebo bratranci, anebo něco jiného. Odpověď. Dobrý den, na internetu jsme našli velmi pěknou práci, která rozabírá z mnoha hledisek večerníčky, pohádky České televize pro děti před spaním. Jsou tam zmínky samozřejmě i o pohádkách v Pařezové chaloupce a o postavičkách lesních skřítků Křemílka a Mochomůrky. I když tam není vysloveně napsáno, v jakém vztahu oba mužíčkové jsou, vyplývá to z textu vis úryvky níže. Já teda s dovolením vyberu jeden kratší. Vytváří osamělý dětský svět, svět bez příbuzných a rodičů, ve kterém ovšem postavám a tedy i dětskému divákovi zároveň tradiční domácí prostředí simuluje. Hrdinové večerníčku a s nimi i děti tak nestrácejí pocit bezpečí, který pro ně znamená domácí prostředí. Ve večerníčku často nevyskutí sóloví hrdinové, obvyklejší je existence dvou dvojic nebo skupin. Hurvínek, Mánička a Žerik, Bob a Bobek a tak dále. Já se tady podívám, hledám vysloveně, jestli je to tam vypsané. Tady. Koncept hrdinské dvojice je však mnohdy již nastaven od první epizody a nelze u něj dohledat, jakým způsobem a proč vlastně vzniknul. Křemílek a Mochomurka spolu prostě žijí v Pařezové chaloupce, Bob a Bobek v klobouku, kouzelníka Pokustona, Pat a Mat v jednom domě, štaflík a špagetka v jedné boudě, aniž by se nám na rozdíl od předchozích příběhů alespoň v první epizodě vysvětlovalo nebo naznačovalo, kde má tento vztah původ. Takže asi tak. No jak jsou kluci zvyklí, že já píšu tu růžovou pandu, tak kluci mi říkali, Michel, hlavně ať si to nezvrhne. A já jsem říkala, no dovolte. Takže díky, to já budu kluky pozdravovat. No, odchytněte si mě zvlášť, kdo budete mít dotaz, kdo byste chtěl být lektor, kdo byste chtěl přijít na nějaký kurzy a nevíte úplně přesně jak, nebo kdybyste chtěli něco s knížkama, tak si můžeme taky popovídat. Díky za pozornost.